Nazdar, čau. Půjčil jsem si tuhle tu úžasnou motorku a vyrazil jsem do světa. Myslím si, že narazím i na nějaký fotbaly. Tak doufám, že vás tyhle ty motorkářské cestopisy budou bavit. Jedeš terénem, jedeš offroadem, tak na to bacha, no. Tady jsou miny. A hele, upřímně, taky si to točím pro sebe, abych v důchoďáku měl ve stáří na co vzpomínat. Tam to hoří. Nazdar, čau. Vyrazil jsem na mototrip. Je tady první ráno na mojí cestě na motorce. Jsem v Ružomberku nad Vltavou. Přijeli jsme včera večer. Jsem tady s kámošem. Za chvíli dám bližší info. Jdu se trošinku zkulturnit. Byla za 20, sprcha byla za 20, ale jsem nový člověk. Hele, co se děje? Vyrazil jsem na mototrip. Půjčil jsem si na ten vejlet úplně výbornou motorku. Royal Enfield Himalayan, o tom nějak později. No a jedu. Nemám moc cíl, ještě přesně nevím, kam jedu. Mám s sebou jednoho parťáka, který mě asi pak po pár dnech opustí a já snad pojedu dál a dál. Hele, jak to vypadalo včera? První etapa, kdy jsem vyrazil až někdy po čtvrtý odpoledne a dorazil jsem sem za tmy skoro, tak to se můžeš podívat teď. Tak já jedu! No, takže prvních 50 kilometrů prvního dne za mnou. Hele, včera jsem jel nějakých 12 kiláků z té půjčovny, tam, kde mě to půjčili v tom obchodě. A byl jsem docela podělaný, protože nejsem na tu motorku vůbec zvyklý. Ale dneska těch 50 km už to chytám, už se mi to líbí a hele, kde jsem. Jedu si a nějaký mi to tamhle povědomí, čověče. Křečovice, tady se natáčela vesnička má středisková, jeden z mých vůbec nejoblíbenějších filmů ever. Můžu to vidět 4x, 5x ročně. Raditice! Kousek od Bechyně až skoro v lese, každý náš soupeř strachy se přese. No, tak mám prvních 100 a něco kiláčku dneska za sebou, ještě nejsem v cíli dnešní etapy, ale hele, kousek od Bechyně, až skoro v lese. Tak začíná jeden song. Podívej se, kde jsem. To je vesnička Radětice u Bechyně. Jsem tady poprvý v životě, což je dost ostuda. Protože tady, když borci nastupují na hřiště, tak by jim měla hrát hymna. Protože jsem tady nikdy nebyl na fotbale ještě, což je ta ostuda. Tak nevím, jestli tomu tak je. Myslel jsem, jestli třeba nebudu mít trénink, že se jich zeptám, co na tu hymnu říkají a jestli tady opravdu hraje. Protože, ty vole, tu hymnu jsem jim napsal já na takovou objednávku, je to někdy před rokem, jsme to s kamarádama nahráli, protože se jim líbila hymna Ratiborských hor, slyšeli to tam, tak mi zavolali a my jsme to nahráli. No a já jsem konečně tady. Já jsem si to dal do navigace a... Žlutá a zelená jsou barvy naše, když nejsi s náma, bude z tebe kaše. Radětice, nad hlavou slednice, místní putice. Radětice, fandí nejvíce, hoří světlice. Radětice, pálíme bombice do šibenice. Radětice, teď celá vesnice, my jsme sídlice.
Je to úplně krásný areálík. Vypadá to, že tady ještě sezonu nezačali, protože nemají nalajnováno ani, ale mají to posekaný, starají se o to. Čistý, krásný hřiště. Úplně prostě malebný. No, tak to jsou Radětice. Já jsem říkal, že mě ty cesty na té motorce, tady ten mototrip, zavede na zajímavý místa. Máme i faninky, holky, co zvou, když dáme kola, moc je se radujou. Zkusíš něco na ně, dostaneš facku, na konci sezony všichni chcem packu. Žlutá a zelená na hřišti vládne, faninky je čí, každý hned to vládne. Fotbalem žije celá naše vesnice, termíři vyhrajou Radětice. Radětice, nad hlavou sklenice, místní putnice. Radětice, padí nejvíce, hoří světlice. Radětice, pálíme bombice do šibenice. Radětice, teď celá vesnice, vyzve si plíce. A ještě jsem zapomněl říct, že tady hrajou okresní přeboje. No a jinak, první etapa, nebo nultá skoro, dá se říct. A hned mi tady prdnul zip, ale na těch mých neoblíbených kalotách fakt nemám rád. Protože tady samozřejmě mě chybějí kaničky, tak to už je několik let. To není země, to je zahrádka. Jistou chemii do hajzlu. Po té Bechyni byl ještě kousek do Písku, ale už jsem nestíhal, chtěl jsem si tady za světla dát pivíčko u řeky. Vodácký kemp. No. Však to uvidíš. A kousek byl Písek, ale ten Písek jsem nestihl. Měl jsem tam se vidět s mým bratrem, který tam závodil na motorkách, tak se mi to jako tematicky do toho videa hodilo. On tam byl v kombinéze, prej tohle posílal fotky, tak třeba tam dám nějakou fotku. No, ale nestihl jsem ho. Ale jelo se krásně na tý pučený nový mašině. Jsem v cíli dnešní etapy. Bylo to asi 240-230 kiláků, takže nemálo, vyrazil jsem pozdě, až někdy před čtvrtou, bolí mě záda, ty vole, bolí mě prdel. Dneska to bylo náročný, docela dost, protože jsem tady chtěl být za světla. Jsem tady s kámošem, ten má trošku jiný stroj a ten už je někde tady na pivu, takže já se rychle převlíknu a letí se na pivčo. Bylo to krásný. Jo, a kde jsem? Rožumberk nad Vltavou, vodácký kemp. Hele, byl jsem tu několikrát vlastně. Pluli jsme Vltavu několikrát, ale přestali jsme jí plout, protože už se z toho stávala taková masová turistika a to bylo před 15 rokama. Takže jsem zvědavý, jak to vypadá letos. No, jako lidi je tu dost, ale není to tak hrozný. Ale dost se to tady změnilo. Tady vyrostá nějaká bouda. No, jdeme to zkontrolovat. A motorka bezvadně úplně. No hele, čí je ten druhý stroj vedle mě? Jak se jelo, Numo? Dobrý to bylo. Na 50. jsem se zastavil za holkama. Bylo to krásný. Pan Rejsek. Z Bafuňáře, jestli to víš. No, to pivo je takový horší. Povotavský. Jak hraje ta Plzeň? 0-0 zatím, no. Muskera. Ej vole, co mi na to povíš? Takhle to hrajou 10 let. V nastavení. No, protože kdyby to nedali, jak by to měli ve Skotsku docela těžký. Ale mě volali 14 let. Taky čtvrt na jednu. Jdeme chrápat, nebo teda já, pan doktor ještě ne, ale ty vole, tady je úplně prázdnej kemp, nebo prázdnej, spousta místa a podívej se,
co se tady stalo, když jsme byli na pivu. Ten stan tady byl můj, úplně na samotě. A teď tohle je můj stan. Jeden. Další, vole. Další. No, dobrý, no. Tak, tamhle. Tam není žádný stan. Dobrou. No, takže teď je tady jakoby první den našeho tripu, nebo druhý, já nevím, tak první třeba, tam ten byl nultej. Ne, tenhle druhý. Tak druhý den je tady. Já čekám na kolegu Lumíra, kterýho jsem o půlnoci opustil, a pan Lumír, jo, teďka píše, je mi zlé. Měl velkou slinu, teď je 9:10, včera jsme se domluvili, že v 10 ráno se jede, dopoledne. A pan Lumír asi ještě ve stanu někde zalezlej. Každopádně, co nás dneska čeká, vjedeme do Rakouska. Čekají nás Alpy, na ty se moc těším. No a večer snad i nějaký fotbal. Tak já jsem skoro zbalený. Tady pan kolega ještě zdaleka ne. Já už musím odjet, protože tohle je takový blbákov ten kemp, ty vole. Za nás se vytahovali kytary, jsem starý prostě. Tam se hrál na kytaru, nebo tak. Včera byla jenom jedno banjo, a jinak tady má každý nějaký reprák a hraje z toho takový. Víte, jak miluji diskotéku? Ježišmarja, jsem starý, proti nejdědek, ty vole asi. jedu, Alpy, vole. A fotbal. Měli jsme z 10, je 11, já už vyrážím, opouštíme Ružomberk. Tak a když jedu kolem, protože tady jezdím docela, ne často, ale pak už jsem to na motorce byl, tak kolem něj, když jedu, tak vždycky zatroubím. S panem doktorem na pauze, já mu občas říkám pan doktor, a on je to zubař, tak si z něj děláme srandu, že je doktor. Přesně tak. Kafík pauza, tady je pan Labus, tady je pan Kaiser a tady je Vogelhaus. Tak máme několik kiláků za sebou. Já jsem musel už zastavit, hele, ale kde jsme? Alpy, vole! Alpský Himalájan. Ne, musel jsem si už udělat pauzu, už jsme jeli durch. Já nerad jezdím moc dlouho, už mě bolela prdel. Na zubaře, ty vole, blikám 20 km, že dáme pauzu. Jel dál, vole. Já si tady dám, hele, tady je biker stop a dám si tady pauzičku, natáhnu se trošinku. Hele, chtěl jsem dát kameru na helmu, ale příště, protože potřebujeme něco stihnout. Nebo teda já určitě, zubař nevím. Ale já potřebuji něco stihnout, takže ty serpentinky tady alpský, úplně nádherný silnice, nepřeháním, ale fakt je to tady taky samý motorkář. Je to prostě úplně skvělá, nádherná projížďka. Tak vám to vemu cestou zpátky. Na tý, tou kamerou na helmě. No podívej se na to. Já nevohnu kolena. Takže nazdar, čau. Po 280 kilometrech jsme to teďka zapíchli. V městečku Kapfenberger je 17:50. 18:00 tady místní tým Kapfenberger. Kapfenberg, ty vole, možná. Hraje druhou ligu. Takže já se na to okamžitě letím podívat. Pan doktor dělá takový typy, jako sprcha a teplý jídlo a tohle. Já jsem z toho slez, vole. Jdu, hele, vypadá to dobře, natočím vám z toho videjko. Vstupenky online si tady asi nikdo nekupuje, protože přijde se tady frontu a nestínu začátek. No, dvě pokladny tady. Ha, akorát to začalo. Jsem tady. Okamžitě mi dejte studený pivo, nebo se zabiju. Prdel mám z toho, z té motorky, úplně v jednom bohu. Hele, pivo. Tak já jsem ho viděl, ten gól, a nestihl jsem to zaprout. Hezky to napálil.
napálil to zrovna, když jsem přemýšlel, ty vole, to jsou nějaký dorostenci nebo ženský. A oni jenom tak vypadají ty hráči, no. Fakt to nejsou žádný řízci teda. Vierte Spielminute im Alpenstadion und Tor für die Falken! Hezky, domácí vedou 1-0. Und jetzt seid ihr gefragt, liebe Fans der Falken. Gemeinsam der neue Spielstand. Ježišmarja, je to skvělý, je to skvělý. St. Pölten. Nul. Danke. Den hat sie skoval. Danke, bitte. Hier, regiert. Ježiš, to je skvělý. Fotbalová turistika. Pivo. Tak, přes 4 eura. Ani se neptejte, kolik jsem dal za Lupen. Ty vole, Lupen 18 euro, nějaké 450 korun. Na druhou rakouskou ligu. A když jsi zvědavej prostě, jak chceš vědět, na jaký je to úrovni, jak to vypadá prostě, tak... Tak musíš. Tribu kartu, celá tribuna se tady na mě otočila. Prosím tě, zjistil jsem, že tady hrál Mára Heinz. Jsou první. Šnicl v housce. Hey, špičku, rád, špičku, rád, no, hey.